konferenci o zápase Slunetta Ústí nad Labem a Jindřichu Hradec. Nejdřív budu jsem krátké zvonit zápasu trenérovství pana Pojita. Gratuluju domácím k zaslouženému vítězství. My jsme bohužel nesplnili, s čím jsme se měli. Chtěli jsme vycházet z obrany, chtěli jsme mnohem lépe bránit vymezené území, bezprostřední blízkost koše, být tam důrazní, agresivní, to se nám nepovedlo. Důkazem toho je obdržených 58 bodů z vymezeného území, to je příliš mnoho. A když se podíváme na konečné skóre, tak z 98 body obdrženými v Ústí nemáme šanci na lepší výsledek. To prostě nelze. Jako předpoklad, že tady v Ústí dáme přes 100 bodů, ten se blíží nule. Takže škoda toho, že nejsme schopni v některých úsecích trošku déle udržet koncentraci v té obraně a nedovolit soupeři skórovat třeba 3, 4, 5 útoků v řadě. Nejsme prostě schopni tohleto ustát a potom nás hlavně v prvním poločase nás hrozně srazili a možná rozhodli tenhle zápas naprosto stupidní ztráty. Úplně lehce jsme věnovali domácí míč a tam narost ten náskok na 16 bodů a ve druhé půli, když jsme se snažili, tak už jsme neměli na to otočit. Děkuju. Nyní Tomáš Pištěcký, trenér domácí. Já děkuju trenérovi hostí za gratulaci samozřejmě. Jsem rád za výhru, nechci být zase nějak extra moc negativní, samozřejmě vyhráli jsme super, nějakým způsobem jsme si splnili to, co jsme si předevzali, hlavně co se týče teda toho vítězství, nicméně v prvních třech čtvrtinách jsou tam vždycky pasáže, 1-2 minuty, kdy my prostě jsme schopni vyrobit neuvěřitelné hrubky, ať už v útoku úplně laciný ztráty, anebo ve obraně, kdy prostě špatně rotujeme a střídáme to naprosto skvělýma momentama, což mě hrozně vadí zkráceně. Nejsme schopni udržet prostě to, co jsme schopni předvádět v obraně v útoku po celý ten zápas. A poslední věc, co řeknu, posledních 5 minut zápasu by se takhle zkušeným borcům jakoby neměl stávat. My jsme prohráli v odhadu posledních 5 minut nějakých 20:5, 20:8, 10, já nevím, ale prostě šílený věci. Vlítnou na nás, samozřejmě už neměli jinou možnost, než zkusit střelbu za 3 body a v obraně nějaký způsob na nás přitvrdit, což se pokusili zdvojovat pick and roll a my jsme prostě tady v tom hloupí, je to x-tej zápas, kdy prostě si tady s tou jednoduchou situací nejsme schopní poradit a výsledkem toho je to, že já jsem naštvaný, protože chci nechat zahrát prostě kluky z lavičky, mladý kluky, který tady pravidelně s náma trénujou a ty kluci se tam 15 minut rozcvičujou a já 15 minut nemám možnost je tam dát, protože se do poslední minuty strachujeme o to, jestli to nebude o nějaký laky střele v poslední vteřině. Takže ode mě asi takhle. Prosím i hráče hostí, pokud jsme zkončili zápasu. Tak my jsme se nějak přijeli s tím, že tady vyhrát můžeme. Věřili jsme si bez Stany Zuzáka, který nám dneska chyběl, ale chtěli jsme tady vyhrát. Bohužel první poločas nás porazili pivoti, kdy z podkoše jsme dostali jednoduchý koše, dali nám za první poločas 26 bodů, což je strašně moc a bohužel my jsme to v první poločase nedokázali změnit. A pokračovalo to i po druhé polovině, až vlastně na konci čtvrtý čtvrtině jsme začali bránit tak, jak jsme chtěli, ale to už bylo pozdě. No. Tak věřím tomu, že doma teďka s Ostravou se nám to podaří od začátku a vyhrajeme. Děkuji. And now Corey, couple of words about the game. I think it's a good game. We did a good team defense time to time. We lacked some time, but otherwise it's a all around okay game for us. We got a lot still, got a few things to work on, but otherwise, I'm happy with the situation, the end of the situation today. Thank you. A nejlepší hráč utkání? No, jestli teda je to na mě, tak Láďa Peska samozřejmě odehrál dobrý utkání opět, ale já bych dal dneska Koryho. Mně se líbil výkon Koryho, předvedl něco na místě, takže za mě Kory. Děkuju.